Hey guys, dobrý večer. From all of us here at Prague's club Studio Pamet, welcome to another episode of Stop, Look and Listen. We started recording these sessions as the pandemic situation didn't allow us to have people. So finally, we have a couple of you guys here. Thank you for coming. And please welcome Czech journalist Pavel Klusák, who will be covering the Czechoslovak vocal legend Karel Gott within his works from the 60s. If you like it, please support us on Patreon. Tak, je to na mě? Výborně. Tak, vítám vás oba. Pardon, já se omlouvám, výborně. Vítám všechny. Ano. Já jsem, když Oskar řekl, ať se na něčem sejdeme, tak pro mě dávalo smysl sejít se nad Karlem Gottem, protože opravdu už měsíce, respektive když se počítá i to, co se stalo v loni, dlouhou dobu se snažím nějak popsat jeho příběh pro dnešní dobu a podívat se na něj jednak trochu zevrubněji, jednak realističtěji než předchozí generace žurnalistů a jednak ho dát do nějakého vztahu k tomu, co se dělo v Československu v té době, vlastně stručně řečeno, co umožnilo, že zrovna takovýhle typ člověka a takovýhle typ tvorby se stal jakoby tím nejmainstreamovějším mainstreamem. Protože taková věc se vždycky stane skrze určitý podmínky a skrze určitý nastavení doby. Takže já pomalu, ale už velmi dlouho dopisuju knihu, která vyjde v nakladatelství Host, jmenuje se Gott, československý příběh. A zároveň vznikl podcast, který už je hotový, má 8 dílů a dohromady 5 hodin, jmenuje se Goťák a někdy letos s ním vyjde ven producent Audionaut. A tohle je pro mě takovej relax a děkuju, pokud do toho budete chtít vstupovat, něco podotýkat, ptát se, protestovat a podobně, aby to nebylo příliš monologický, protože já krom jiného opravdu přednáším, tak aby se to nezvrhlo v přednášení úplný. Jo. Tak, když dovolíte, budu dneska pouštět věci ze 60. let, protože tam pro mě jsou věci, které si lze pouštět, teď mluvím subjektivně za svůj vkus, opravdu s chutí, ať už to jsou věci nějak jako pěkný a prožitý, a nebo zajímavým způsobem raritní. Dneska vlastně těch rarit nebude tolik. Ale tak se do toho pusťme. Když ve druhém ročníku Zlatýho Slavíka za rok 63, to znamená při vyhlašování na jaře 1964, Gott slavně a totálně zvítězil, tak to bylo v době, kdy neměl venku jedinou vlastní desku. Měl venku něco, kde se podílel třeba jednou stranou singlu a na druhé straně bylo něco jiného. Asi dvě takové věci venku byly. Jo. Ale tehdy vlastně jako jsme v době, kdy popularita se v Československu nemohla zcela zakládat na těch deskách, protože než všechny ty státní instituce dohnaly popularitu Semaforu, to, že Gott opravdu působil nějakým způsobem přelomově, tak to všechno hrozně trvalo. Jo. A mrzí mě jedna věc, ale to by byla hrozná náhoda a rarita, kdyby se to přihodilo. Když Karel Gott koncem 50. let zpíval v nějakých těch soutěžích Hledáme nové talenty, což vlastně byla reality show, kam se lidi chodili dívat i na zajímavý neznámý lidi i na zajímavě bizarní a zajímavě neúspěšný lidi z lidu. Jo? Bylo to, opravdu to mělo něco paralelního s těmi pozdějšími vokálními reality show v televizi. Tak v okamžiku, kdy on tam nevyhrál, ale někoho zaujal, tak se mu ozval kapelník Malina a kapelník Malina ve svých pamětech píše:
Gott se mi s chutí ozval zpět a přinesl desku s písní Angelina, která v jeho podání měla velký úspěch. No jo, jenomže to byla deska, kterou on nechal vyrobit svojí mamince k Vánocům. Žádná samozřejmě oficiální deska to být nemohla, protože na to tehdy vůbec jako nikdo neměl pomyšlení. Takže tohleto patrně nikdy neuslyšíme, to už je v propadle dějin, ale něco, co si jaksi on sám nechal v tom studiu patrně v Lucerně nahrát koncem 50. let, to někdy patrně existovalo. Musím mluvit stručněji, na který budeme hrozně dlouho. Tohleto je oficiální první nahrávka, která ale ležela potom pár let někde u ledu a na desce nevyšla. Když v roce 1960, Gott je ročník 39, no tak mu bylo 21, nebo necelých 21, že jo, má narozeniny v červenci, tak Karel Vlach ho vytáhl na nahrávání a vzhledem k tomu, že šlo jakoby žánrově o jazz, tak to byly anglické záležitosti. Jedna taková hopsavá píseň Careless Love, kterou v Americe udělal Louis Prima, a potom ta, která mě přijde trochu zajímavější, jmenuje se Blues in the Night. Takže to je nejstarší dochovaný snímek s Karlem. My mama don't told me when I was in knee pants. My mama don't told me, son, a woman'll sweet talk and give you the big eye. But when the sweet talking done, a woman's a two-faced, a worry something who'll leave you to sing the blues in the night. Now the rain's a falling, hear the train a calling, hooey. My mama done told me, hear that lonesome whistle blowing across the trestle. My mama done told me, eh, hooey, da hooey, oh, clickety click, say, coming back the blues in the night. The evening breeze will start to trees to crying, and the moon will hide its light. In the night, take my word, a mockingbird will sing the saddest kind of song. He knows things are wrong, and he. Nevíme, ale kdo hvízdá. From Natchez to Mobile, from Memphis to San Joe, wherever the four winds blow. I've been in some big town, there have been some big town, but there is one thing I know. A woman's a two-face, a one. Something who leave you to sing the blues in the night. My mama was right, there's blues in the night.
Tuhle tu písničku oni si nepochybně vybrali, protože na konci 50. let jí natočili Ella Fitzgerald, Armstrong, ještě někdo z těch obvyklých podezřelých, myslím, že Dean Martin. A je pro mě zajímavý, jak v té době, na tom počátku 60. let, tehdy, tak taky proto nebyly podmínky, ta scéna, která tehdy jakoby zvedala hlavu k nějakému modernějšímu popu nebo prostě zábavě, tehdy slovo pop ani tady nebylo v oběhu, většinou se říkalo taneční hudba, jo. Tak jak byla propojená a jak tam zřejmě bylo velmi málo takových kastovních rozdílů, než kvůli něco, co by bylo pokládané za... Tak jako byl hlavní proud, byly takový ty baritony, které jako už fungovaly, které měly tu popularitu z 50. let, Richard Adam, Rudolf Cortés, Jiří Vašíček. Ale jinak vlastně tyhle ty mladší lidi byli velmi síťově propojený. Semafor, jazzmeni, ten jazz kolem Luďka Hulana, s kterým občas zpívala Eva Olmerová. A pokud to občas někoho vyzdvihlo do toho populárnějšího rozhlasového okruhu, tak tehdy ty lidi pořád vlastně byli nějak dost síťově propojení. Gott říká, že v okouzlení jazzem na konci 50. let žádal nejdřív Luďka Hulana, ať ho učí na basu, a potom Suchýho, ať ho učí na basu. Oba na to neměli naprosto myšlenky a zároveň, když Gott chvilku hrál na basu, tak zjistil, že to jde tak pomalu, že se prostě bude věnovat dál jenom tomu zpěvu. No nicméně existovala doba, kdy on sám se pokládal za jazzového zpěváka. Vystoupil na prvním jazzovém festivalu v Lucerně v roce 64. Mimochodem je zajímavý, že ten festival se měl konat už o 2 roky předtím. Ale v Rudým právu vyšel tak jako posupnej článek o tom, že tady žádný jazzový festival nepotřebujeme a že jazz vlastně jenom zrcadlí problémy, který má Západ a potřebuje si je řešit. A zkrátka a dobře, tehdy my, hudební kritici, abych tak řekl, jsme měli takový vliv, že to, byť teda jako negativní a dost nešťastný, že to dokázalo na 2 roky odstřelit tenhle ten plán Lubomíra Dorůšky a dalších, aby se ten mezinárodní jazzový festival tady konal. Ale když se konal, tak na tom prvním ročníku byl Gott. Zároveň tehdy, pro mě to jsou poměrně nový jakoby pronikání do té struktury té doby. Hodně soutěží se konalo proto, aby ty lidi kolem hudby mohli říct, vidíte, jako tyhle ty orchestry, tyhle ti zpěváci jsou v něčem první, tyhle ti autoři a tím pádem jako nemůžete je úplně zamíst pod koberec. Jo. I ten Zlatý slavík, jestli chcete, on je to takový už lehounce salátový a budu šťastný, když se s tím nestane nic horšího. Tohle to je zvláštní číslo, které vyšlo k tomu velmi vychytanému ročníku 64. Celý, není to vlastně normální číslo Mladého světa, je to brožura o zpěvácích tehdy a jmenuje se Zpěváci před soudem právě proto, že to mělo taky nějakou jako obranářskou rovinu. No. Ale když třeba rozhlas a televize přistoupili na to, že se budou podílet a pak ty finále přenášet na soutěži Hledáme písničku pro všední den, no tak nakonec to ne, tak, ta soutěž pardon, ve výsledku nepodpořila ani mladý Big Beatáky, ani jako to nejostřejší, ale nakonec vlastně jako vedla k nějakému většímu, k nějaký větší kodifikaci středního proudu. Nicméně tahle ta písnička, která patří, tahle ta následující, která patří právě k tomuhle tomu ranku, že ti lidi, kteří, jako Karel Gott, kteří měli pocit, že jako půjdou dál s tím jazzem, tak nakonec vlastně ty televizní příležitosti vedly spíš k nějakému takovému středoproudýmu zpívání s orchestrem, tak ale někdy to dopadalo docela pěkně. Promiňte, já neumím dělat 2 věci najednou, tak to takhle to. Z okruhu, no ne, Trempského, chci říct, že tehdy už jako mladý autor fungoval Zdeněk Borovec,
Někdy to bylo takový, jako teda najisto, to bychom se hrozně zapletli. Tahle ta písnička Srdce tvé mě nějakým způsobem přitahuje a je zajímavý, že je pod ní podepsaný Gott jako autor melodie. On je podepsaný pod nemnoha písněmi a některé ty písně, které podepsal, vykazují takovou zajímavou schodu s jinými písněmi, které v té době kolovaly světem. A já ani nejsem autorem téhletý myšlenky, tehdy vlastně jako občas o tom někdo psal. Nicméně říkám to proto, že kritik Jiří Černý, který v těch začátcích Gotta a spol. Sledoval s velkou jakoby nadějí, vlastně i osobním přátelstvím a koncem 60. let pak už viděl, že to je daleko od nějakých, že se to začíná vzdalovat jeho hodnotám. Ale na tom začátku byl velmi jakoby přející a přátelský a napsal, že když Karel Gott takhle nějakou píseň napíše, většinou se inspiruje tedy jinde, ale dobré je, že se inspiruje dobrými a povedenými kousky. Tak a tohle to je to Srdce tvé. To jsme někdy v roce 63. Srdce tvé je krčmou přístavní. Srdce tvé je krčmou přístavní. Snad ty, co tam chodí, ten vyhodí jen hrom. A ani hrom ne, o málo, málo pro mne je výstavní. Srdce tvé je krčmou bez dveří. Srdce tvé je krčmou bez dveří. Kdo chce, ten bejde si a pověsí svůj plášť. Tak oč se jedná, proč mám zbytky pít jen ze dna, jak někteří. Náhodným hostům nevadí to, ve stoje whisky pít. Stoly jsou plné, je mi líto, nezbývá než odejít. Srdce tvé je krčmou přístavní. Srdce tvé je krčmou přístavní. Já tež tam den co den rád píval ten svůj čin. Co ale z toho příliš, příliš mnoho je výstavní. Musel dohledávat, který z těch orchestrů tohle nahrál. Nahrál to nepochybně slušně. A Gott a spol. Vyprávějí, že tehdy fungovala vlastně zvláštní, jakoby řevnivost, konkurence. Konkurence a přetahovačka, protože v okamžiku, kdy Gott, ale s kým?
s orchestrem Slávy Kunsta nebo koho, natočil docela povedený snímek Jezebel, tak říkal, přišel za mnou Karel Krautgartner a vzal mě kolem ramenou, což dělal vždycky, když mi chtěl říct nějakou špatnou zprávu, a řekl, chlapče, to se nám nelíbí. A měl na mysli to, že natočili tu Jezebel. A natočil Jezebel s Matuškou a ještě další z gotových písní, co to bylo? Angelínu? S Karlem Štědrým. Zkrátka a dobře, byla to doba, kdy můžeme najít jednu a tu samou písničku v podání i Gota, i Matušky, což teda ale se dělo vzácně. Nicméně v okamžiku, kdy se něco třeba testovalo na mladé Martě Kubišové, tak to paralelně naspívala i, nevím, teďko nemám v hlavě přesně ty, ale mám pocit, že Helena Vondráčková, jakkoliv je jiný typ hlasu, tak něco naspívali společně a tohleto se tam dělo taky proto, že ty kapelníci, kteří byli vlastně dramaturgy, kteří rozhodovali o tom, co se bude natáčet, chtěli posilovat ty svoje jakoby stáje. A na to je navěšená spousta dalších příběhů. Nějaké doplňující otázky? Já jsem chtěl říct, že vlastně tehdy se všichni vlastně jako tak dohadovali, jakým způsobem obejít nebo jakým způsobem zvládnout to, že socialismus neznal pojem a jakoby zaměstnání manažera nebo agenta nebo zprostředkovatele, všechno museli zastupovat státní agentury, ale muzikanti chtěli mít svoje vlastně jako zástupce, někoho jiného než paní u stolu na Prago koncertu, prostě úřednici, že jo. A takže tyhle ty věci se začínaly postupně jakoby dít buď to na černo, nebo, ale to bychom se úplně katapultovali jinam. Na konci roku 63, v průběhu roku 63, v době, kdy Gott už studoval na konzervatoři a zároveň ještě zpíval v pražských kavárnách, je hrozně hezký si projít všechny ty příležitosti. Víte, kde třeba byl klub Pygmalion? Existuje dost pěkná fotka mladýho Gota s mladým Gondolánem, protože spolu hráli už asi od roku 59, v klubu Pygmalion. To bylo podzemí Blaníku. V podzemí Blaníku bylo jakoby jazzových klubů bylo naprostý minimum. Reduta, nevím, jestli vás to zajímá, když tak jako mě popožeňte. Jo. Reduta vznikla tak, že v domě, kde je na národní třídě Reduta, někde ve třetím patře sídlila firma Pražské potrubí nebo něco v tom smyslu. A nějaký dva chlapi odtamtud měli rádi muziku a přišli s tím, že to podzemí je nevyužívaný a že by tam mohlo být něco jako závodní klub. A opravdu státní divadelní studio tam nechalo zřídit tu Redutu asi v roce 57. A to byl jako vlastně první klub tohoto typu. Jo? Jinak vlastně hrát v kavárně nebo hrát v Alhambře, která se v únoru 48 musela přejmenovat na Nový život, což pro Alhambru myslím muselo být velmi ponižující. To byl takový humpace jako statusového typu. Že? Tehdy tyhle ty kluby jakoby začínaly. Gott byl součástí tohoto okruhu Astra dole na Václaváku, tam, co bylo pak takový velký knihkupectví donedávna, který už taky tam není. Ještě jeden barák pod Baťou, možná si to vybavujete a tak dále. Takže kavárna Vltava, dnes Ital v kuchyni Ridy na konci Revoluční ulice, tam on vystupoval s tím orchestrem Jaroslava Maliny a existuje mýtická legenda o tom, jak se sebrali Suchý a Šlitr a přišli tam za ním nabídnout mu angažmá do Semaforu. Podle toho, co v různých svědectvích píše především režisér Karel Mareš, který to navrhl, aby se Suchý a Šlitr zajímali o Gota, tak k tomu nikdy nedošlo. Je to jedna z klasických legend, který Karel Gott ale vyprávěl tolikrát, že se staly jakoby součástí jeho životopisu. Celý to nastalo tak, že Suchý a Šlitr rozhodně neměli čas jít o něco žádat tehdy nepříliš známého nebo tak, jako vycházejícího Karla Gotta.
Mareš si s ním dal někde schůzku, Suchý a Šlitr v tom zpočátku vůbec nefigurovali. Ale je to jeden z příkladů, jak vlastně Gott rychle rozpoznal, že hvězda by měla nabízet příběhy, který si ty lidi s ní spojí. Myslím si, že ani neměl pocit, že lže s odpuštěním. Myslel si, že je součástí jeho jaksi pracovní náplně přepracovávat ten svůj život do takových příhod. A tohle to byla jedna z nich. Každopádně v tom semaforu se opravdu ocitl. A to bylo v něčem skvělý, ale v něčem taky problematický. Protože když si vybavíte semafor z začátku 60. let, ta jakoby post-swingová nebo swingová kabaretní humorná poetika, to nebylo úplně to, s čím bychom si spojovali Karla Gotta. Tenhle ten velmi dlouhý úvod vede k písni Sáně, což je jedna z písní, které on zpíval v tom prvním představení, stejně jako třeba píseň Zdvořilý vůdy. A ano, to je ono. Tam je dost dlouhá předehra, já ještě ji využiju k tomu, že něco řeknu. Písničky skládal Jiří Šlitr, ale aranžoval je Ferdinand Havlík. Ten byl okouzlený určitou komediální poetikou, kterou znal třeba z filmů s americkým orchestrem Spikea Jonesa, kde ty muzikanti v jednu chvíli třeba vytáhli pistole a stříleli do vzduchu. Asi to budu muset opravdu stopnout na chvilinku. Zkrátka a dobře, i když si třeba vybavíte, pokud si to dokážete vybavit, aranžma takových písniček jako Ach, ta láska nebeská, Havlík se velmi rád uchyloval k určitýmu hudebnímu humoru, což vždycky se to úplně jako potkávalo s naladěním těch zpěváků. Když se třeba podíváte na scénu s Pavlínou Filipovskou a písničkou Kapitáne, kam s tou lodí v Kdyby tisíc klarinetů, tam vlastně jí ten orchestr mučí. Je to někdy opravdu je to takové jako clash. A jestliže Karel Gott s odstupem mluvil o tom, že tenhle ten repertoár vlastně nenáviděl, tak je to zajímavý na několika rovinách. Rozhodně o té nenávisti nemluvil v době, kdy ho zpíval a měl s ním úspěch. To vlastně jako překousl. Člověk si říká, co asi všechno překousl tímhle způsobem později ve své kariéře. A ta píseň zkrátka a dobře v téhle té nějaké podobě, tady je teda studiová verze, figurovala v tom repertoáru. Tady je. Koupil jsem si předevčírem sáně a teď koukám rozpačitě na ně. Je a slunce svítí a jaro je tu a na palouku se sněhem si květy pletu, děti i dospělí se mi spějou a krajem hučí jarní řeky prout. A tak věřím, že čas maří, kdo vzdoruje kalendáři, kdo chce proti proudu plout. Koupil jsem si předevčírem sáně. A teď koukám rozpačitě na ně. O, slunce svítí, sněhem si květy pletu. A děti, dospělí se mi smějou. A krajem hůčí jarní řeky prout. Věřím, že čas maří, kdo vzdoruje. Kalendáři jak noce proti proudu.
Kdo se proti proudu? On si zakoupil sáňky. No moment, no. To snad není možný. Ten orchestr jako zaseknutá drážka na konci je dobrý, ale chtěl jsem to pustit jako ilustraci toho, že opravdu při tom hledání, čím vším by mohl být, se Gott občas dostal do velmi zvláštních, teda do velmi zvláštního kontextu, který pak už od sebe raději odháněl. Jo. Samozřejmě ten semafor se mu velmi vyplatil, protože hned na začátku oni řekli, že mu vlastně jako složí něco na tělo, a když se ho Schlüter prohlídl, no tak pochopili, že potřebují napsat nějakou kantilénu, napsali oči sněhem zaváté. Zajímavý je, že údajně, ne údajně, ona existuje nahrávka, já jsem ji akorát v poslední době neposlouchal, v divadle ten malej Havlíkův orchestr to prý hrál tak, že člověk mnohem rychleji pochopí, proč by se z toho měl stát rychle hit. Nicméně v rozhlase zněla suprafonská verze s velkým orchestrem. Do té recenze tehdy napsal Jiří Černý a písnička se náhle trochu zacajdává. A mnoho písniček, které vznikly v divadle s tou malou kapelou, potom jako byly napulírovaný ve studiu s tím orchestrem a dopadalo to trochu zvláštně. Ty výsledky toho Zlatého slavíka, o kterých jsme mluvili, byly i jakoby praktický v jedné věci. Suprafon viděl, koho lidi píšou na ty hlasovací lístky ve velkým a komu tedy asi má smysl vydávat desky. No? Pro ně byly některý ty výsledky překvapivý. U toho Gotta to vlastně vyústilo v jeho první LPčko. A co je jeho první LPčko? Bylo to, když bys... No, nemáme stroj času. Kdybychom šli do prodejny gramodesek v letech 61, 2, 3, 4, to by bylo zajímavé. Nepochybně by tam byly i nějaký sovětský desky s vážnou hudbou, ale kdybychom se chtěli podívat po LPčkách, tak bychom viděli, že ty jsou jenom vážnohudební, případně třeba profil Zdeňka Štěpánka jako herce. Jo. Ale že by na tomhletom formátu byl nějaký pop, jedině takzvané výroční album suprafonu, jakoby výběr nějakých hitů, ale zdálo se, že není důvod, když písnička trvá 3 minuty, proč by jí měl být věnovaný formát, který má na jedné straně 20. Jo. Povědomí o albu se teprve rodilo. Takže česká zábavná hudba má ve svých kořenech kolíbce dvě první, 001 popový alba. Jedno je tohle, ale jedno vyšlo ještě dřív. Pokud z toho uděláme kvíz, nebo pokud chcete taky mluvit, víte někdo z vás, který bylo to, který vyšlo ještě o 3/4 roku dřív? Vtip je v tom, že nevyšlo v suprafonu. Suprafon neměl s odpuštěním koule na to, aby vydal semaforský LPčko. O to se postaral Klub přátel poezie, jakoby nakladatelství Československý spisovatel, nějak jako výrobně, produkčně na tom pak ten znak toho suprafonu byl, ale to první zábavný LPčko Jiří Suchý písničky, který je teda velmi krásný a má obal od Zdenka Sajdla, to vyšlo v roce 64, o necelý rok dřív než tohle. A po tomhletom se jako teda už ten suprafon nějak jako spustil a odvážil. A tak jako tahleta píseň, tahleta deska, to je teda reedice, ale tahleta deska nesla název Zpívá Karel Gott, tak potom invenčně vycházely desky Zpívá Václav Neckář, Zpívá Eva Pilarová, a vždycky někdo zpíval. Teda, no. Je zajímavý, že než došlo k té Evě Pilarový, tak velmi dlouho, ale asi prvních 5-6 titulů je jenom mužských. A titul Dua Chladil Simonová
byl jakoby první element, kdy se do toho začaly dostávat ty ženský. Tak, pojďme dál. Z tohohle si možná něco pustíme ještě potom, ale já vidím ještě navíc, jak jsem ukecaný, že bychom měli jít po těch takových jako prioritních věcech. Ze semaforu, jak všichni víme, Gott odešel v roce 65, aby založili, pak v té době už byli spřátelení s bratry Štajdlovými, divadlo Apollo. Takové jako, vlastně velmi rychle se ukázalo, že to nebude divadlo, že všechny pokusy o divadlo tam se dost míjejí účinkem a úspěchem, ale že to bude prostě centrum pro písničky. A tam nastalo to, že Jiří Štajdl jako textař a imagemaker začal být slavný rychle. A trochu ignoroval toho mladšího bratra, toho Láďu, který ho pak léta celý národ znal z televize jako kapelníka Gottovy kapely. A protože ten Ladislav Štajdl byl ignorovaný tím bratrem, no tak musel si najít jinýho textaře. A další vlastně jako kamarád, kumpán v téhletý konstelaci byl skvělý chlapík, který pak léta byl v emigraci a pak pracoval v Českém rozhlase, jmenoval se Rostislav Černý, Rostia Černý. A já do dneška si velmi vyčítám, že jsem ho jako zevrubně nevyspovídal. Jsem blbej, ale tehdy mě to nezajímalo prostě před 15-20 lety. A Ladislav Štajdl a Rostia Černý jsou autory následující písně, která se jmenuje Rezavý nůž. Myslím, že ten sound je krásný. Ještě kdyby to tak bylo o trochu líp nahraný, ale zkrátka a dobře na tom pásu to tehdy skončilo v této kvalitě. Nůž, rezavej nůž, zapodnu do dveří. Občas v zájmu tempa našeho setkání budu ty věci trochu krátit. Jsme v tomhletom období, kdy Gott vlastně hraje jakoby pod obojí. Myslím si, že ty roky, že v roce 65, a teď jsme v roce 65, po semaforu a po filmu Kdyby tisíc klarinetů, už to bylo jasný. Že je ta hvězda, s kterou se začíná počítat jako s tou hlavní hvězdou mezi těma mainstreamovejma. Suprafon mu mimo jiné vydal exportní desku v angličtině The Golden Voice of Prague. Když potom Němci převzali tuhletu jakoby přezdívku Goldene Stimme aus Prague, tak to vlastně převzali ten nápad z toho, z té suprafonské desky. A já bych vám rád pustil srovnávačku. Jak vidíte, tak často mířím k těm snímkům s dechovou sekcí, protože se mi zdá, že obstály docela dobře v nějakém filtru času. Tohle tedy je z té exportní desky, jmenuje se to It Takes a Worried Man a ještě si to zaslouží jednu příhodu. Když se podíváte na YouTube, na první ne dokumentární, stylizovaný film, který vznikl o Gottovi se scénářem Jaroslava Dítla, tak ten vznikl někdy v roce 66-67, jmenuje se Sedm písní a pochybnost a je tam scéna z Lucerny, kde zpívá Gott,
Krautgartnerův orchestr, to, co teď uslyšíme, a má to naprosto euforizující atmosféru, protože autoři toho filmu se dopustili jednoho drobného podvodu. Přimíchali do toho permanentní jekot publika a hvízdání, jako třeba při Beatlemanii. Jo. Mně trvalo chvíli, než jsem při jaksi studijním okukování tohoto materiálu pochopil, že v té Lucerně samozřejmě jsme, ty holky, které tam zpívají ty back vokály v nějakých op-artových šatech, to všechno tam je, ale ta euforie, to, že ty lidi do toho jako permanentně ječí, to je přimíchaný. A přitom si myslím, že Gott tehdy jako byl na tom tak dobře i s jako ohlasem mezi lidma, že to nemuseli dělat, ale chtěli si to užít. Takže bez toho jekotu to zní takhle. Já jsem přítelem tohodle toho snímku, mám ho docela rád a v tom filmu to vypadá velmi půvabně. Nicméně udělám teď tu krutou věc, že vám pustím originál, ke kterému se to vztahuje. Tohle je vlastně písnička lidová, velmi dlouhý historie. Tu její lidově countryovou podobu vytěžil i film Bratří Coenů Bratříčku, kde jsi? Kde to George Clooney a spol zpívají v nějaký opravdu countryový úpravě. Nicméně Gott tohle to chtěl udělat s tím orchestrem, protože se mu velmi líbila verze Toma Jonese, která vznikla bezprostředně předtím. A marná sláva, to, co tady vlastně jako v té české verzi sledujeme jako takový pěvecký zdolání toho, jako, který vlastně jako do té písně pouští pěvce, tak u toho Toma Jonese máme pocit, že je to spíš takový zvíře, který zdaleka nezaspívá pořádně všechny tóny, ale je to najednou pro mě trochu logičtější. Well, it takes a worried man to see a worried song. It takes a worried man to sing a worried song. Let me tell you that it takes a worried man to sing a worried song. I'm worried now. I'm worried now. I'm worried now. I'm worried now. Now, baby, I'm worried now. But I won't be worried long. Tak, tolik pro srovnání. Jsme v letech 65-66. Divadlo Apollo kočuje mezi různými
divadly, městskou knihovnou, divadlo Spejbla a Hurvínka nemají stálou scénu. Nicméně lidi se za nimi velmi táhnou a v okamžiku, kdy třeba vidíme nějaký ohlas v novinách, tak zjišťujeme, že do Karlových Varů divadlo nepřivezlo své představení Nešpory, ale kvůli nějaký nemoci jenom takzvaně jenom koncert svých hvězd, a lidi to brali jako něco velmi podobného. Nebo jako, vlastně jako byl to ekvivalent. Děkuju ti, Martine, že jsi přinesl věc z tohoto období, Láska až za hrob. Já ji vnímám jako takovou... Jak ji vnímáš? Hele, mě to strašně fascinovalo, protože jinak ten text je strašně vlastně jako dětský, jako já všechno tak, jak jsi říkal, předlubej. Ale my, jak jsme v tom sloku písnička si dělali ty jednotlivý bloky, tak jeden celý blok byl to obmuzení tím countrym westernem. To byl strašně jako bohatý repertoár, který nebyl ani jako trumpský, ale tak jako kovbojský. Ano, ano. Tehdy... Měli to souvislo třeba jako s Limonádovým Milem. Hele, já to taky nevím. Tehdy western byl občas někde uváděný jako žánr u nás, jo. A nepočítal jsem to, ale i u Matušky to bylo celý takový přirozenější. Gott měl řadu těchto kovbojských. Když v písni Izabela píše, zpívá já i kůň však dobře víme, tak úplně jako člověk tam ty stáje cítí. Jo? A tohleto, mě na tom baví několik věcí. Jednak je to píseň zpívaná z pozice mrtvoly, jak rychle zjistíte. Nechci spoilovat, ale to zjistíte velmi rychle. A potom, myslím si, že Jiří Štejdl jako textař si zkoušel trochu experimenty, trochu zase jako nebyl až takovej velmistr toho řemesla, občas mu to trochu ujelo. A teď ten Gott se s tím musel nějak poprat. Jo. A je to písnička, která se dá, myslím, poslouchat i jako i s nadhledem, i vážně. A ten Gott vlastně vždycky na tu legraci zapomněl a opřel se do toho a tím se to stalo nějak. Kdo půjde podle stop tam, kde se hora zvedá, tak najde malej hrob a na něm bodlá kleda. Tak najde malej hrob, kde nápis je už trop a písmen ubývá. To já v zemi pobývám, to já nebi zazlívám, že Kurt Náhleštěk a že Johnny Pacholek, že svátek už nemývám. Já tady pod strání, to já se už nebráním a zůstávám pap, že má teď moje stádo krav a já kulku bez kráni. To já tě už nelíbám, to já se tu ošklívám, že líbá tě on a používá můj pitralon, vždyť ví, že se nehýbám. To já to tak nenechám, to já jednou odjechám a koupím si rum a dám ho v nebi kaubojům a pak s nimi přispěchám. Strání, to já se už nebráním a zůstávám pak, že má teď moje stádo krát
a já kulku ve skráni. To já to tak nenechám, to já jednou odjechám a koupím si rum a dám ho v nebi kaubojům. A pak s nimi přispěchám. V téhle době to kolem nějakého hodnocení Karla Gotta měli všichni mnohem snazší než později, protože nebyl zapletený do žádných společenských příběhů. Publikum mohlo pozorovat, co se divadlu Apollo a lidem kolem Gotta daří líp nebo hůř, ale ta doba mimo jiné přála tomu, že oni mohli dělat svoji zábavu, svůj show business. Štajdlové byli z rodiny, která před rokem 48 podnikala a velmi jim vyhovovalo nějakým způsobem se na to podnikání napojovat zase. Karel Gott byl z úplně jiné rodiny, jeho otec seděl na ministerstvu těžkého průmyslu jako jeden z náměstků a vlastně chmurně pozoroval, že ten syn dělá něco, čemu on nevěří, vlastně jako pořádný práci a že to trochu jako smrdí takovým jako západním hejskovstvím. Nicméně oni tehdy byli muzikanti a společenský příběh se jich příliš netýkali. Pokud se podíváme, pokud bychom chtěli najít nějaký moment, kdy Gotta ještě měla ráda kritika. Potom to je asi rok 66 a druhý ze dvou představení divadla Apollo, protože on pak rychle skončilo. Představení, které se jmenovalo Nešpory a kde ti lidé, kteří tam chodili, říkali, že těch 11 písniček, co tam zpívá Gott, je opravdu podivuhodných. Oni si dali záležet mimo jiné na tom, a to říkám jako někdo, kdo je ke Gottovi poměrně skeptický, jo? Ale ty ohlasy tehdy vlastně říkali, že krom toho, že tam jsou popový a beatový písničky, tak oni okoukali z repertoáru západních zpěváků, jako byl Johnny Mathis, že do toho vkládají třeba židovský modlitby. Jo? Takže on tehdy v takové jako popovější úpravě trochu pateticky, ale zajímavě zpíval něco, co se jmenovalo Eli Eli, nebo jako jeho verze Kol Nidre. Byly do toho vtažený velmi různé věci. Rád bych si vzpomněl ještě na něco takového krajního. Myslím, že zpíval rusky i italsky během toho večera. Zároveň tehdy vznikly písničky jako Dám dělovou ránu, jo, tak jako to všechno to. A celý to říkám proto, že jednou z těch raritních poloh bylo, to tam prý přinesl režisér Karel Mareš, který ty Nešpory režíroval. On viděl, tehdy to vyšlo i na desce, jak Peter Sellers, herec, komik, růžový panter, recituje Perný den od Beatles. Ale tomu Marešovi a rozhodli se, že to prostě s tím Gottem udělají. Jako ten Peter Sellers. Trochu jim, myslím, ušlo, anebo viděli, že se, s tím se nedá nic dělat. Ten Peter Sellers, u toho tam vlastně jako byla nějaká ještě rovina, on to recitoval jako Sir Laurence Olivier. Jako kdyby to měla být jako součást takové chvilky poezie tou anglickou vznosnou jaksi scénickou řečí, která má svoje normy. Od toho Petra Sellerse se to znělo takhle. To je z desky. It has been a hard day's night, and I have been working like a dog. It's been a hard day's night. I
should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find the things that you do will make me feel all right. You know, I work all day to get you money to buy you things. And it's worth it just to hear you say you are going to give me everything. That's why I love to come home. 'Cause when I get you alone, you know I feel okay. A tak dál. Tam byla jistě i nějaká hra s tím, že Beatles měli určitý akcent. Já jsem nikdy nepochopil úplně tyhle ty niance, ale oni byli vlastně jako relativně ze spodních vrstev tím způsobem řeči a zpěvu, který užívali. Že? Takže to byl zase nějaký rozdíl. No a vzhledem k tomu, že nějací nadšenci natočili to představení v Apollu, tak máme k dispozici i českou. John Lennon a Paul McCartney, Perný den. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find the thing that you do will make me feel alright. When I'm home, everything seems to be alright. When I'm home, feeling you holding me tight, tight. It's been a hard day's night, and I've been working like a dog. It's been a hard day's night, I should be sleeping like a log. But when I get home to you, I find a thing that you do will make me feel all right. Tam je ještě nějaký pokřikování, ale to by... No jasně. To vyšlo na VSC tohle? Ta gotová verze vyšla na CDčku, když začal vycházet ten Karel Gott komplet, což je teda už nějaký čas, tak tam se jasně ukázalo, že jako LPčka jsou jedna věc, ale na těch malých deskách a těch ostatních nahrávkách je to strašně moc a vlastně jako poznat Gottovy LPčka znamená poznat naprosto jako menšinu toho, co udělal. A ty lidi, kteří to dělali, hlavně Karel Knechtl, který už umřel, tak posbíral, myslím, že tehdy byly i nějaký veřejný výzvy, nahrávky, jak to šlo, takže, ale na vinulu to ještě není, máte šanci, chlapci. No. Tak hele, ještě jste, že, ještě můžete, ještě chvilku, ne? Jo, pojď do nás. Já už mám pocit, že už nemůžem, ale ještě to skleneme do takového závěru několika málo věcmi. Písnička Duše je jednou z mála, který, já si nejsem jistý, jestli na tom singlu to bude znít jako instrumentálně stejná verze, ale je to jedna z mála písniček, u kterých jako máme pocit, že ho doprovází opravdu big beatová kapela. On natočil na začátku své kariéry několik málo věcí s Olympikem, počítejte se mnou, Adresát neznámý, Trezor, tam ho doprovází Olympik, ještě něco třetího, co nevím, co jsem zapomněl, možná anglicky, asi možná to Bebopolula. Což Martin taky přinesl, ale pouštět to nebudeme. No, nevím. No, každopádně dvě nebo tři věci společně dělali. A co by potom jako byl ten big beat? V polovině 70. let, to je docela zajímavý, tím, jak všichni spolupracovali s Františkem Ringo Čechem, tak Gottovi napsal písničku Schellinger. Je zjevně velmi rocková,
v televizi zní v takový strašně jako banjo country úpravě, kdy si říkáte, co se to s tím stalo. Jmenuje se to Vlak a je to opravdu písnička postavená na riffech. A nějaká verze tehdy relativně rocková je. A tohle, tahle ta duše, já jsem ovlivněný zase nějakou televizní verzí, kde velmi krásně tam vlastně jako se přirozeně jako usmívá a tak tam chodí s tou baskytarou Antonín Gondolán, který tehdy, myslím, v té kapele působil nejenom jako dobrý baskytarista, ale jako takový víron přirozenosti. Člověk, který vždycky potřeboval se podívat, jak to hrajou druhý, protože noty neuměl, nicméně vystačil si s tím celý život. A tohleto jeho období, on byl i s Gottovou kapelou v Las Vegas. Jo, potom, nedlouho potom se rozešli. Ale je to pro mě zajímavá poloha žánrově. Mám to spojený s tím Gondolánem. Text napsal Petr Rada, který psal především pro Hanu Hegerovou v té době. No, prostě taková věc, tak pojďme to poslouchat. Řekl jsem, že se to jmenuje Duše. Ať se to nesluší, musím se jí smát. Pokud je mi známo, duše je prý míň než listín. O duši je psáno, že je hořká víc než blín. V duši smutek sedí, čeká nevínač. Duší srdce sousedí a slyší její pláč. Yeah. Jen pláč, jen pláč, jen pláč, jenom pláč. Jen pláč, jen pláč, jen pláč, jenom pláč. Sluší, musím se jí smát. Pokud je mi známo, duše je prý míň než listín. O duši je psáno, že je hořká víc než blín. V duši smutek sedí, čeká nevínač. Z duší srdce sousedí a slyší její pláč. Jen pláč, jen pláč, jen pláč, jenom pláč. Jen pláč, jen pláč, jen pláč, jenom pláč. Takováhle písnička by klidně mohla být na ptáku rosomáku od Olympiku. Ne? To je takový jako beat tehdejší doby. Aha. Myslím si, že hrajou ty tehdejší singly opravdu docela hezky. Ne? Jo. Vidím, Martine, že na to máš napsaný z antikvariátu 10 korun. To už by dneska bylo teda fakt víc. Je zajímavý vidět, jak to zvlášť teda některý prodejci jako šponujou, jak to jde. Že? No. Krabici, jo. Já kdysi taky. Ne? Tak,
ještě bych pustil dvě, jestli můžete. Nevím, jestli se nedá nějak větrat, ale i kvůli vám teda. No, super. K tomu Big Beatu, jak ho brali třeba ty ostatní jako rockeři v té doby, jako třeba, nevím, Olympic, ty Big Beatový kapel na konci 60. let? Jak ho brali? Myslím si, že do roku 67, než odletěli do Las Vegas, tak byli všichni mnohem víc jakoby na jedné rovině, ale víc byli provázaní. V okamžiku, kdy v roce 68 oni přiletěli z Las Vegas, tak věděli, že chtějí vlastně jako mnohem víc zaútočit na nějakou dominantní pozici. Jo. Gott, to já jsem se dověděl nedávno, Gott byl první, kdo uspořádal solovej koncert v Lucerně. To se do té doby nedělalo. Nikdo si netrouf. Mysleli si, že Lucerna má 3,5 tisíce kapacitu. Jo. A konali se tam třeba výroční koncerty Semaforu. Ale to byla jako mozaika, paráda, spousty zpěváků. Jo. Ale že by někdo udělal Lucernu pro sebe, tu udělali až oni v tom 68. A v té době on už jako útočil na určitou výlučnost, taky už měl smlouvu v Německu s Polydorem. Takže si myslím, že tam začala narůstat opravdu taková jako mezi nima. Že Matadors třeba jeli do Německa na angažmá, že jo, jestli se nepletu, hráli tam Semafor dlouhodobě. Muzikál, promiňte. Jo. Ale ironický je, že to nebylo zas tak jiný typ angažmá, než co měli Gott a spol v Las Vegas. No. Oni tam taky vlastně jako sloužili v nějaký jako větší show. Byla to tak jako, oni pak z toho udělali něco mnohem většího, než to ve skutečnosti bylo. No. Já dneska už si to troufám říct, protože mám ty prameny na to. Ale myslím si, že tam už se to rychle rozcházelo. No. Je otázka, jestli je Soukup nejlepší muzikant. Ale Pavel Forst, máte pravdu, Pavel Forst celý ty 70. léta a kus 80. tam s nima byl. No, Pavel Forst, někdo mě říkal, ať ho ještě jdu vyspovídat, že je prej někde na Berounsku, učí muziku nebo něco takového, senior, a funguje, občas si jde někam zahrát. No. Tak, já jsem chtěl právě z roku 69, kdy oni už byli zpátky z té Ameriky a věděli, že jako chtějí vynaložit nějaký nátlak na efektnost, jedinečnost a tak dál. Rád bych pustil snímek, který mi připadá do dneška jako nablejskanej a elegantní. Já moc neposlouchám komerčnější rádia. Je možný, že to je hrozně jako obehraný i dneska. Je to Eloise. Jo. Což nevím, jestli vy sami nemáte nějakým způsobem oposlouchaný úplně. Celá ta píseň má asi 5,5 minuty a dějou se tam věci, u kterých doteď přesně nevím, proč tam jsou. Třeba v jednu chvíli se ztratí bicí a všechno jako se rozleje do takový jako chvíle bez rytmu, pak se to zase jako sebere. A na konci, pokud teda nestratíme nervy a pokud to doposloucháme do konce, na konci ječí Karel Gott tak, že v těch vejškách připomíná třeba Michaela Jacksona pozdějšího. Jo. Jsou to, myslím, že to je vlastně jako snaha o soulový vokalizování, ale ve velmi, velmi zvláštní poloze. Klidně to můžete zavřít, jestli chcete. Všichni už funíme. Aha. Tak to si musíte regulovat, vy to už nestíháme. Tak. Den co den tu jsem, tak jsem
sám tu jsem s tím rámusem všech letadel, co já k ním šel. A každý z nich má nejdražší, jen jiné přináší, ty nejsi tam. A tak tě nevítám. Co noc, to noc tu jsem, už přijít měla by. A já tu stál s tou kytkou chystanou, až přistanou. Přistaň mi v obětí, tvé letadlo snad nesletí zpět letět k vám, tě nenechám. Co noc, to noc tu jsem, už přijít měla bys. No to má ještě 3 minuty do konce. Pavel, promiň, ale já jsem si 100% jistý, že tohle je jiná verze, než vyšla na singlu. A teď si nejsem jistý, že i text je jiný. Má Eloise podobná bříze, tam bylo vždycky. Já to musím najít doma, ale jako každá je nahrávka jiná. Je to možný. Tohle to je. Jiná zpěvová linka, musím se na to podívat doma. Je to možný, nevím. Tohle je deska, na který bylo hrdě napsáno, že ji produkuje Jiří Štajdl. Opravdu jako tehdy si lajsli to, že teda jako to má producenta, který určuje nějaký tvar tomu a tak dál. A tak tohleto. A je to poslední deska na mnoho, mnoho let, kde je jedna písnička anglicky a i ten sound, jak slyšíme, už jako míří do těch sedmdesátek. Tak, hele, já vám velmi děkuju. Myslím si, že to, že vůbec jako se někdo vypravil a vložil nějakou energii do toho v tomhle klimatu, je pozoruhodný. A celý ten podcast, který jsme v loni točili, tak já jsem si říkal, čím ho zakončit. Protože pro mě vlastně jako do těch moderních časů já ani tím Gottovým příběhem nechci chodit. Mám pocit, že se všechno jako zásadní odehrálo do začátku 90. let. A tehdy jsem se vlastně, nebo když jsem dělal ten podcast a řešil jsem jeho závěr, tak jsem se vrátil do dob, kdy jsem měl pocit, že mu to zpívá nejlíp. Ten repertoár je rozkošnej. A ještě vlastně ta píseň, co to je, desítka, jo. Ta píseň nějakým způsobem odkazuje k tomu, že i když tady není, tak tady vlastně pořád je. Takže tohleto písnička, která vlastně zní hned na začátku filmu Nikdy by tisíc klarinetů, to bych nahodil jako poslední. Počkej, a ty jsi to možná přinesl? Ano, tak jo. Tak. A pak klidně ještě, pokud chcete, tak si můžeme o něčem povídat tady na baru nebo tak.
pusťte mne, prosím vás. Nemám ani trochu čas. Teď spím. Počkejte až ráno zas, probudí mě slunce jas. Teď spím. Kromě mého snění nic tu pro mne není. Všechno kolem v mlze mizí. I moje ruce jsou mi cizí. Nevím, je-li noc či den. Nevím, kde jsem vzal můj sen. Jen vím, že spím. Oh yeah. Když mi nikdo nebrání. Yeah, beru prášky pro spaní. A spím. Nezlobte se, prosím vás, jestli nemám dobrý hlas. Když spím. Možná, že jsem moc snil, neboť jsem nezmocnil. Něco jako pocit, že tu hraje tisíc klarinetů a s nimi zpívám ze všech sil. Aby kdykdo pochopil, že spím. Hore ví, kde se ocitnu. V tu chvíli až procitnu. Nevím, kde spím. Vím, že jen můj sen se mi nezdá tady na zemi. Kde spím. Někde v nekonečnu vysnil jsem si slečnu. A v té doby sním jen pro ní. Ba i s ní a s ním jen o ní. A tak znova prosím vás. Omluvte mne, nemám čas. Teď spím. A tak znova prosím vás, omluvte mě, nemám čas. Teď spím. Tak jo, děkuji. Buďte tak hodný, já jsem přinesl slohu takových věcí, které teďko skupuju na aukru. Což je často velmi dobrodružný, různý starý časopisy, které ukazují, jak byl Karel ukazovaný na venek, jo? Nebo na venek, prostě mediálně. Takže pokud budete chtít, tak se... No tu já to nedám z ruky, já to tady takhle... Jo. Ale... Jak bychom to udělali? No, asi to tak jako postupně vyložím. V okamžiku, kdy fungovalo Apollo, tak si hlídalo, aby mělo dobrou propagaci. Jo. Já vůbec třeba nevím, jakým způsobem se dobarvovaly nebo jak vznikaly takovýhle fotky. Fascinuje mě to. Ale tady je třeba moc pěkný materiál, jak hvězdy divadla Apollo skákají padákem s československými vojáky. Jo. A přesně jako ten mix té dobové atmosféry a té popkultury tam dělá takové jako zvláštní... Ne, ty fotky jsou na tom nejlepší samozřejmě. Jo. Tohle přišel, viděl a zvítězil,
To je dost taková klasická dobová dikce. Přišel, viděl, zvítězil, chce říct, že Karel Gott v Německu získal zlatou desku. Jo? Což ale tehdy byla dost jedinečná záležitost, kterou jsme u nás moc neznali. Tak, ty ahoje mám od tebe, Martine, že je to tak? No, to jsou... To se... Zbírka pana Mývota, bývalýho dramaturga Barandova, který třeba dělal dramaturga Hrabalových filmů. A který napsal Hvězda padá vzhůru, no. Což bohužel je dost problematická záležitost, ale dobrý. No, tak můžete to když tak rovnat, jestli chcete. No? OK, jo, tohle to nejsou tak zajímavé věci. Tady je Karel Gott s Marií Rotrovou, to byste asi poznali, v roce 1970. Tady tenhle ten časopis je celý krásný z toho roku 64, s tou velkou anketou. Tohle to je teda o nějakých, to jsou 80. léta, už nejsem žádný mladík. Karel doma, vidíte, má rozkrojený chleba na stole. Jako jeden z nás. Ano. A tohle to je... To tady je ta dobová hrající pohlednice. Tady to už jsou teda 70. léta, jak koulař Ludvík Daněk, stejně jako Berlín. Václav Hudeček a Gott odjíždějí do Berlína na festival studentstva. Ano. Ano. A tohle je pozoruhodný časopis, který vyšel v roce 1968, kdy se Československo stávalo federací. Já jsem, pro Slováky to znamenalo hodně, že jo. A tady teda vyšel článek Pre takýto lud je radost zpěvať. A zase jako přináší nějakou dobovou dikci. Ale vlastně tím, jak on to říká v té dubčekovské době, tak to není jako ta socialistická masáž toho typu 70. let, ale něco, co bylo spojené s tím 68. Takže i když to pro takýto lud je radost zpěvať, nám zní jako pekelný klišé, tak tehdy s tím byly spojený nějaký možná ještě iluze. Jo, no tak to jenom tak... Počkejte, a tím jsem zakryl zase tady ty poklady, vidíte. Tak. Jo, no tak... některé věci se schánějí mizerně, třeba vlasty. Já chápu, že kdo by si to ponechal, ale kdybyste náhodou patřili k těm, kdo mají nějaké časopisy tohodle toho typu, ani ne tak hudební. Mladý světy nebo melodie, to člověk najde snadno, ale přesně tyhle ty signály, květy, vlasty a tak dále. Myslím, že máme na chalupě ještě takový dřevěný lodní kufr, který je plný jenom květů. No, kdyby byl, tak se hlásím. Ano, tady, počkejte, tady ještě je teda něco. Jo, tady je Corpus Delicti, když Karel odjel do Las Vegas, no tak zrádní Češi na něj zapomněli a zlatým slavíkem zvolili Matušku, což byl jediný rok v té dlouhé postupce, kdy teda jako tu populární anketu vyhrál někdo jiný než on. Když odjel do Vegas taky, že? No, to, jako myslíš, když emigroval? No, to bylo po letech. OK, tohle z toho je dost zvláštní deska. A to možná teda, jestli tady ještě si dáme skleničku, tak bych z toho něco pustil. Zwischen Moldau, Don und Donau. To je vlastně, jakoby, jak vidíte, pro Německo taková vyextrahovaná exotika divoké východní Evropy, kde mají velmi blízko k sobě písně jako Stěnka Razin, něco moravského, něco uherského a tak dál. A Suprafon to převzal a v tom roce 73 to vypadalo, jakože teda ten Gott zpívá ty ruské písně taky, aby teda najel na tu linii. No ale původně to vlastně iniciovali Němci, kteří to měli jako to spotřební exotické zboží. Tohle to je deska velmi legendární, Zachránci a ochránci, ta se údajně neprodávala a dostávali ji jenom za dobrou práci třeba celníci, revizoři, ne, revizory jsem si vymyslel, ale prostě složky ministerstva vnitra. A myslím si, že nepřeháním, když řeknu, že Gott v tomhle tom byl nevinně, že prostě Suprafon tam jako nasázel nějaké jako svoje osvědčené věci. Takže tady taky jsou dva gotové.
a nebo 3, 2. A pak jsou tady nějaké opravdu strašné věci, které třeba vznikly proto, píseň Radar nebo Muž v bílé přilbě. Jo, ale to už... A Luděk Sobota baví svou písní Zelená vlna hvězdy. Ale myslím si, že to tam klidně ten suprafon mohl nasypat a ten Karel o tom nevěděl. To, ježiš, už je to moc dlouhý i na mě. Tohle to jsou Karlovy ruské desky. Prodal mi je Pražský Rus, který evidentně s těma věcma trochu kšeftuje, protože to občas tady nějaký sběratel chce. Tohle to je deska, která vyšla asi půl roku po Antichartě. Myslím si, že to má souvislost. A podle toho, co to vydavatelství říká, tak Sovětský svaz byl velký trh a postupně ji vylisovali přes 3 miliony. To jsou náklady prostě úměrné. No. Ne, to v naftě platili. Abba je extra příběh. Jak to bylo s honorářema třeba při takovýchhle věcech? To nemám kde zjistit. Věřím tomu, že se to nedělalo primárně pro velký honoráře. Nějaké lidi třeba jako z Prague koncertu pamatovali tyto věci. Těch se to asi netýkalo. Těch se týkaly výjezdy a koncerty. A zatím jsem na nikoho takového nenarazil. Vyprávěli mi muzikanti, kteří byli v té době činní, že Prague koncert, který vlastně měl monopol na pouštění muzikantů ven, měl v přízemí pasový oddělení a tam seděla paní a měla tvůj služební pas. A před výjezdem i velmi slavní lidi jako Pilarová a to si tam pro ten služební pas přišli a po zájezdu ho tam přišla se jako odevzdat. No. Tak, přátelé, děkuju a já se jdu napít něčeho a...